Čau čau lidi, zdraví vás Labela Knedla Endre Cookie 007 a máme tady hrad. Já jsem říkal, že v minulém díle si to naplánujeme ten hrad a já už ho mám postavený, takže už máte tady hrad. Teďka prší, takže to je blbýho dost, ale nebudu tančit dešťový tanec, to fakt ne. Hele, krab. Pojď sem. No, takže já tady mám takovou kočku a teďka vám ukážu, jak se ochočí zvířata a pak budeme dělat takovou dobrou věc a půjdeme do takového dobrýho světa epického, který jsem vám říkal v minulém díle. A je to Twilight, takže se těšte, půjdeme do Twilightu a tam si něco ukážeme. Takže F5 a já vám ukážu, jak se ochočuje Rafaelo, čau čau, viděli jste ho u minulého dílu. Rafaelo, to byl tam ten týpek v té ohrádě, ale já už jsem tu ohradu trošku zrušil a přesunul jsem si ho sem. A je to úplně epický, jak on má ten červený šáteček a jak má na zadech ty nunčaky. To se mně strašně líbí. Já jsem ho přesunul sem, protože tady budu mít takový ty hodně epický zvířata, a tohle je velice hezké. Trošku mě jako jdou udělat i ty ostatní želvy, ale trošku mě urazilo to, že nejde udělat Mr. Tříska. Ti, co znají želvy ninja, tak ví, že je Mr. Tříska taková myška v županu. To by bylo fakt dobrý. No takže Karlík, můžete si ho takhle dát i na hlavu, já to ukážu. F5. Jo, jsem dobrý. Tuc, mám želvu na hlavě. Tuc, hýbající klobouk ve tvaru želvy. Super. Dobře, takže to byla želva. Jo, neřekl jsem, jak se ochočuje. Musíte vzít sugarcane, normální, ne cukr, ale normálně ten takový zelený kus. A tomu hodit kvečkem, musíte jít trošku od něho, protože on se stydí, když je malej, ale když půjde to od něho, tak no, on to hnedka schroupe a pak už ho máte. Takže nekliká se na něho. A pak tu máme pštrosa, ten se neochočuje, to prostě najdete nějakého pštrosa, ten za sebou vytrousí vajíčko a vy přes něj přejdete, tím ho seberete a položíte ho na zem. Tady ta želva ke mně, kam jdu já, tam jde on. No tak to ne. Je trošku blbá, no. Takže tady máme, tady ty pěkný pštrosy, takže to položíte na zem. A máme tady suprovýho pštrosa a to je tady tenhle pštros. Počkat, oni jsou furt tady pod tím stromem. To je super pštros, jsem ho pojmenoval. A ten se dělá tak, že to vajíčko, že máte buď takový dobrý esence, a nebo to vajíčko položíte v neteru. Tyjo, pěkná bouřka teda. Nějak nám to tady prší. No a tady máme další pštrosy, ne moc pěkný jméno, já vím, no. A tady je taky ne takový pěkný jméno, no. No ale to nevadí. A tady tenhle strom je právě z toho Twilightu a to je strašně pěkný, mně se to strašně líbí. Jinak to by bylo asi všechno od toho. Jo, ještě vám ukážu, jak se na něm jezdí. Pojď sem, ty obludo. Pojď sem. Jo, a jinak oni jsou silnější než zombík. On porazil zombíka. Podívejte se, jo, jsem lítající. To je lepší než kuť, super. Lítám, jo, jsem na stromě, jsem super. Už je dole. No, takže to by stačilo. Takže to by stačilo, no. A slezete z něho F-kem. No a jdeme. Takže já bych se prospal
A dolní místnost si ukážeme v dalším díle, protože teď chci strašně prozkoumat ten Twilight prostě. Já jsem to nekontroloval. A mám to zapnutý, pardon. Že jsem jako docela strašný pytel, ale já se ten monster fakt bojím. Takže tohle je Twilight a dělá se tak, že vykopete takovou džuznu, do toho dáte kytičky takhle a ne, zapomněl jsem vám něco říct. Ne, zapomněl jsem to říct. No, kočku si ukážeme, jak se ochočuje potom až, ale ukážu vám tohle. A to je škorpion, který se ochočuje tak, že musíte zabít takového škorpiona, který má na zadech takový vajíčka jeho. Prostě kdo chová pavouka takového chlupatýho, fuj. Promiňte, jestli jsou to vaši mazlíčci, tak to odvolávám, ale komu se to nelíbí, tak to prostě se mu nelíbí a prostě musí to škorpiona zabít a z toho pak vypadnou takový malinký škorpioni, který lezou po zemi a vy na ně kliknete pravým a už ho máte. Takže takhle se ochočuje, jsem si ho pojmenoval A, protože až jich bude hodně, tak je prostě ABCD a není. Je to lepší, než vymýšlet složitý jména. Jej, králíček! Pryč z mýho hradu. Stejně z tebe nic nepadá. A navíc v chatě mám víc králíčku. Takže, jo, kde jsem to? Jo, musíte takhle udělat kytičky, dáte do toho vodu a pak hodíte diamant a udělá se vám tohle. Takže teď dělám jumping a už tam budem, takže jump! Ne, jump! A tak, jo. Už jsme tady a tady máme takovýhle biomy. To jsou ale biomy. Kde jsme se to spawnuli? Co máme dělat? Jo, co to je za mušky? Ne, kecám, já jsem tady byl a pro mě to není nic divného. Jedině možná pro vás, kdo jste ještě nesledovali od někoho čarovňák, tak to pro vás asi něco jiného než normální Minecraft je. Takže skočím do vody, neskočím do vody, no tak. A my jdeme tady do toho suprového biomu. Nevím, jak pro něj vymyslet název, je takovej docela divnej. Jako když se hýbnete, tak změní barvu, což je úplně drsný. A dají se to brát ty věci, ale co mě hodně naštvalo, je, že ta věc, když ji položíte na normální trávu, která se takhle tak ona úplně ztratí tu barvu. Jako já nevím, proč to tak je, ale prostě je to tak, no. To mě hodně naštvalo. A škorpion, takže jdeme na něj. On tam skáká, to je teda něco, no. Pojď sem. Proč tady skákáš tak divně? Co po mně? Jo, máme to. Máme to, no, dobrý. Tady ti škorpioni tady celkem hodně jsou teda. To je drsný. Takže jdeme zase do tady toho biomu. Já se trošku najím. Vezmu si tady ty kotlety. Zabíjačka, to bych si dal. No, nic, hodíme to do vody. No a já vám něco vysvětlím tady o tomhle magickém světě Twilightu. Každý by řekl, že je to strašně mírumilovný svět, ale je to horší než Nether. Možná, že i horší než End, protože tady je bossů
A je tady strašně silný boss, který se jmenuje Hydra. A to je, on má 1000 životů a Ender Dragon má jenom 100. A on má 1000 životů a on je snad neporazitelný. Já jsem ho chtěl porazit v kreativu a on vůbec nemohl, vůbec jsem ho nemohl porazit, jako, tak já nevím, proč to nešlo. On byl úplně silný, on furt plive takový ohnivý koule. To je úplně drsný. No a jestli se koukáte na minimapku tady v rohu, tak vidíte takový kosoštverce, takový barevný. Tak to jsou... co mě tady... jo, tady tenhle chlapík mě tady bouchá. Pojď sem. Pojď si. Jo, kosti, 2 kosti. Já jsem nevěděl, co po mně takhle jde. To je neslušné. Studna. Tady... creeper, pojď si. Sakra. No, takže. Tady celkem tma. Jako. Celkem naštvalo. Proč tady je zrovna noc, jako. To je studna, tady nic není. Jako, je tady tenhle Twilight celkem nebezpečný, jako. No. Skoro mám vypotřebovaný brnění, super. A co jsem si na něj tak dlouho zakládal, jako. Zombík, no, tak jdem na něj, no. Zombíček. Maso, aspoň se najíme. Co za mě? Jo, skeleton. Super, no, zase další zombík. Už to tady je tolik, se tady spawnuje, to je hrozný. No, pojď sem, skeletone, pojď. Co po mně jdeš? No, dobrý, kosti, to se nám hodí na vlky. Zase další tady, jde po nás. Tady tenhle je celkem slabý, tady ten týpek podle mě. Další týpek. Pojď si. Mně se to tady celkem spawnuje jako hodně, bych vám řekl, jako. Než se mě to spawnovalo. Ne, půjdeme domů. Ne, tady se to spawnuje dobrý. Počkat, jde to vzít. No, už máme v sobě šípu. To je hezký. No, tak kde jste příšeráci? No, co bych ho tam... No, dochází mě jídlo zase, fakt super. Příšeráci mě ho ubrali. No, jak to pěkně uteklo teda. Takže já to teďka musím dělat to, že budou ty videa 15 minut a bohužel musím to video ukončit. Takže jestli se vám Twilight líbil, určitě v něm budeme v dalším díle a čau.